Strašně rád bych řekl, že moje přítelkyně je strašný blázen. Ani to okno nechce slízat, jak je zamrzlý. Tak, tady jsme spali. Měli jsme krásný výhled na hory dneska ráno. Ale teda zima je to festovní. To tam neuje. To se ne. Takže dorazili jsme na místo. Dali jsme si svařák a čokošku. Tak to je super tady to. Jak se jí to líbí? Boží, samá skála, samý strom. A sníh. Dobrý? Klouža to? Jak se ti to líbí? Je to tu nádherný. A řekni na mě víc. Že bych jsem si zapomněl brusle doma. Z toho vlog na YouTubeku nebude. Že toho mám strašně málo.